Takže čaute lidi, tady je Sepa a vítám vás u dalšího videa a tentokrát tak si tady otevřeme 12 Demonic Star Dropů z kontestu. Jelikož jsem byl první, tak jsem dostal 12 a jo, ještě se tady vyzvedneme 1000 coinů a jdeme na to. A tahle je zrovna dobrá, to bude skin. A 1000 coinů, aha, tak to bylo hrozný. Jo, v midu 500 coinů, dobře. To je nejhorší, 100 coinů. 100 blingů. Hele jo, to je skin. To musí být skin, to je garantovaný skin. Yes. A je to Chuck? Jo, skin na Chucka. Ok, to se bude hodit. Ok, 50 powerpointů. 282 token doublerů, to není moc dobrý. 50 zase. Je to v midu. A to je spray. Ok, ten se bude hodit. 100 coinů. To bude zase 122 token doublerů. 200 coinů a to je všechno. No. A jo, to bylo docela rychlý opening, jo. Jo, a tohle by bylo pro dnešní video všechno. Určitě tady zanechejte odběr a like a zatím čus.